jsme vlastnili při tréninku, hedžu, na mejšopu, rozumíš? Když si chtěl třeba koupit nějaký dobrý hadry, nebo nějaký doplňky, třeba jako ten pásek bílej, tak přijď sem. MMA shop. To jako zadýchal. Tam mají super boty. Super výborný. Ty černé jsou super. Jak já si mám ukázat ty boty, když mám ty rukavice, ty vole. Co máš?